Vážení snoubenci, přeji vám, aby celý váš život byl opravdu šťastný a abyste v podzimu života na něj měli jenom ty nejkrásnější vzpomínky. Vzpomínky jsou jako květy, které si natrháte na své společné cestě životem a které zůstanou svěží, aby vás těšili i ve chvíli soumraku. Ve svém štěstí nezapomínejte na své blízké, na své rodiče, kteří vás vychovali a kteří sdílejí vaši radost společně s vámi. Vašim blízkým, ať nadále patří vaše úcta a láska, i oni vás budou v myšlenkách provázet na každém kroku a budou se radovat z vašeho štěstí. Vaši příbuzní, rodiče a známí si jistě přejí, aby manželství, které jste se dnes rozhodli uzavřít, bylo plné jasu, štěstí, aby obstálo ve všech životních zkouškách a abyste, vážení snoubenci, v něm našli splnění všech svých tužeb. Stojím dnes před vámi jako zástupce lidu, který mě pověřil, abych se stal svědkem vašeho vstupu do manželství. A nyní, vážení snoubenci, vás žádám, abyste svým souhlasem vyjádřili svoji vůli. Proto se vás táží, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Lucí Kučerovou. Ano. Děkuji vám. A nyní se táží vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Zbyňkem Holubem. Ano. Děkuji vám. Prohlásili jste, že vstupujete dobrovolně do manželství, že spolu věrně setrváte a v těžkých chvílích života se nikdy neopustíte. Jako symbol svého rozhodnutí si nyní vymějte prsteny a potvrďte svůj slib prvním manželským polibkem. Oni většinou nestíhají. Symbolem vašeho slibu jsou prsteny, které jste si právě vyměnili. Tak jako tyto prsteny jsou spojeny v kruh, který nemá konce, jsou i vaše životy spojeny poutem pevný a nekonečný. Noste je rádi pro všechny dny vašeho života, aby vám byl stálou připomínkou vaší lásky a manželské věrnosti. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A nyní prosím o podepsání svatebního aktu.
vážení manželé, snažte se, aby vaše manželství bylo nejkrásnějším lidským svazkem. Buďte sobě vždy upřímní a ohleduplní, abyste dokázali překonat všechny překážky, které se na vaší společné cestě vyskytlo. Přeji vám hodně štěstí. Můžete přistoupit ke gratulaci. Já vám přistám. A přeji hodně štěstí, zdraví, ať jsou jenom ty zářivý okamžiky a vaší životy. To samé to věznici, měli jsme spolu spoustu let. Paráda. A teď to je dva. Tak super. Děkuji.